Dobrý den, vítejte u našeho podcastu o snadno pochopitelné a intuitivně hmatatelné logice bojových umění. Dali jsme si za úkol uvést tyto věci do uceleného kontextu a také je veřejně prezentovat, protože v bojových uměních bývají takové myšlenky odsouvány tradicí, osobními preferencemi i interpretacemi. Jsou to však věci, které nás spojují s realitou a z nichž může mít každý osobní prospěch. Důležité je přitom všem pochopit, že když provádíte fyzické cvičení, fyzický pocit rezonuje s tím, co jste pochopili i mentálně, co vás tato logika učí. To znamená, že musí existovat soulad. Pokud v určitém okamžiku přestanete tuto soudržnost pociťovat, musíte se podívat, jak tuto soudržnost vytvořit. Ale nepomůže, když budu trénovat víc, protože nemůžu trénovat víc, neudělá to správnější, když přístup předtím nebo spojení není čisté. To je jen předmluva k našim podcastům, k různým tématům, která chceme nyní představit. Přejeme vám hodně zábavy. Dobrý den, vítejte u prvního tématu našeho podcastu. Jednoduchá, srozumitelná a intuitivně uchopitelná logika bojových umění. Dnes chceme jednoduše definovat nebo představit základní koncept, ústřední pojem, který je v bojových uměních méně přítomný a méně povrchní. Je to zcela jednoduše pojem úder. Tento koncept je známý všem, kdo cvičí bojová umění, i těm, kdo bojová umění necvičí. Pokud mě srazí auto, jsem zraněn nárazem při kontaktu. Pokud mě zasáhne míč, má na mě také dopad. Pokud je míč lehký, měkký, je náraz menší. Pokud je míč tvrdý, například medicine ball, dopad je větší a já se automaticky více bojím. Dokonce předem, protože vím, možná ze zkušenosti z tělesné výchovy, že taková hmota s odpovídajícím zrychlením má větší dopad a více bolí. Jediný problém je, že to nevidíme. Pokud před námi stojí člověk a začne nás mlátit pěstí nebo udeří naším směrem, nevidíme, jak velký náraz vyvine, když se s tou pěstí dostaneme do kontaktu. Vizuálně nárazy nevidíme. Proto je prostě důležité tento koncept nejprve přijmout a velmi jednoduchým cvičením proto je, že si prostě vezmete 5kilový medicine ball, postavíte se navzájem s partnerem asi 1 až 1,5 metru daleko. Čím blíže, tím lépe. Samozřejmě nepříliš blízko. Držte míč opravdu připravený ke střelbě před hrudníkem tak, abyste mohli tento míč vystřelit z oblasti hrudníku, ze středu těla, horní části těla, směrem k partnerovi. Dělejte to nejprve jemně a poté s plnou silou. Je důležité, aby trajektorie míče byla co nejpřímější. Nedávejte partnerovi najevo, zda to děláte s větším nebo menším zrychlením, aby se tomu nemohl přizpůsobit. Promluvte si, proveďte cvičení navzájem a poté analyzujte, co jste cítili, zda jste se cítili bezpečně a jak vaše tělo vnímali vy sami. Zda jste měli naprosté celkové napětí, jakmile na vás míč zamířil, nebo ne. Berte tyto maličkosti vážně, protože tam jsou. Toto cvičení je jedním ze cvičení, které děláme s každým nováčkem, aby byl tento koncept dopadu jasný hned od začátku. Protože o tom sebeobrana skutečně je. Udržet úder od sebe, ale také umět vytvořit maximální úder. Protože pokud nevíme, jak silný ten náraz na nás bude, v pravém slova smyslu nás zraní, nemůžeme se řídit nějakým předpokladem nebo statistikou, že z 10 útoků jsou možná jen 2 opravdu vážné. Protože pokud se nám podaří odrovnat jen ty 2, pak je to špatné. To by vlastně mělo být logické smýšlení. Přeji vám hodně zábavy. Jinak se stačí podívat na videa na YouTube.
Tam můžete vidět toto cvičení i s dalším vysvětlením, o co jde. Protože úder je jiný termín ne jiný termín, ale má to být zjednodušený termín pro bojová umění, protože zatím je pojem energie. Dobře se bavte.